Já se těká pauzy! Pauze! Co je? Jsi však silný hrabe. Hrabeti, no. Hrabe. Babičku, hrabeti. Tak námořníku. Co chceš? Stačí ti to tak? Jo. Stačí, ne, je to dost černé. Au, to černé pálí, to pálí. A sadím se, že ještě bude chtít ode mě toust. Protože to je ta nažraná ženská, kterou chce taky toust. Šibe? No, šibejte, no. Nikitě, šibe, babičku, šibe, ano, šibe jí. A pořád jí šibe jí. Vypij dolů teď železku.